Slovo komparativní je přídavné jméno odvozené z latinského comparativus, což znamená srovnávací nebo porovnávací. V češtině se používá k popisu něčeho, co se týká srovnávání nebo je založeno na porovnávání. Komparativní označuje vztah k porovnávání dvou či více objektů, jevů nebo konceptů. Vyjadřuje systematický přístup k porovnávání. Často se s ním setkáme v akademických a vědeckých textech, kde se analyzují rozdíly a podobnosti mezi studovanými subjekty. Například komparativní studie zkoumá rozdíly a shody mezi různými skupinami nebo jevy. Termín komparativní má své kořeny v latině, konkrétně ve slově comparare, které znamená srovnávat. Do češtiny byl převzat prostřednictvím vědecké terminologie a stal se součástí odborného jazyka v oblastech, jako je lingvistika, literatura, sociologie a další humanitní vědy. Je důležité nezaměňovat komparativní s komparativ, což je gramatický termín označující druhý stupeň přídavných jmen a příslovcí. Zatímco komparativní se vztahuje k porovnávacím metodám nebo studiím, komparativ je konkrétní gramatická kategorie. V běžné mluvě se s termínem komparativní setkáme spíše v odborných textech nebo akademických diskusích. Například vědec může říci, provedli jsme komparativní analýzu dvou vzorků, což znamená, že srovnávali vlastnosti těchto dvou vzorků. Komparativní je termín s hlubokými kořeny v latině, který se v češtině používá k označení srovnávacích studií, analýz nebo metod.